Čau, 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 jmenuji Matěj ze CZ kanálu Matěj Kafín. A tady je se mnou speciální host. Čečišel jsem Kralisku na Domina. A já si to udělal taky. U dnešního videa... Já ještě nevím. Já vím. Toto video bude challenge na kolíčky, že budeme kolíčkama dávat je na obličej. Třeba na nos, na uši. A samozřejmě můžeme i na vlasy. To ne, to se nepočítá. Tak nejenom tady na obliči, tak jo, dobrá. Ale i uši se počítají. A bude nějaký trest? A když... Co to je? Hovno. Takže... Pardon, pardon. Ty To se ti máme jenom zdá. kuličky. Tak. Jo! Co nejlepší na celém Tak, světě. tři, dva, Ne. na To tři, dva, není o rychlosti. jaj, To není a si já jsem tam nevěděl, to ten není o rychlosti, prosím tě, dnešně. dobrá, počkej, si ho Jo, musím ten tak, nosí na kartoli. jo, to je modřina, to je modřina, jsem dneska dostal, oh. No. Ty to... Čiže dneska dostala do školy. Ty to řekneš na tom videu, co ti udělal hubáček? Petr Hubáček a Petr Velím. Petr Hubáček, jsem se začal s ním prát. A Ale on si začal, Petr Hubáček! Ano. A Petr Velím se... Tak, a jsme zpět. Byl to Honza Vandlík. No a jsem se prál s Petrem Velímem. Ne, ty se s ním Ne, nepr... on mě vlastně chytil pod krkem. Páře mu, ty jeden hajzle za to zaplatíš, chytil za hlavu a tady prostě ožidl takhle, úplně do nosu. A teď mě to ještě furt bolí. Nevím, jestli tam ještě něco je, ale bolí to. Ty dva dostali poznámku. A nebudu říkat co. Petr Hubáček dostal. Petr Hubáček se pere se spolužákem a vyhrožuje. Petr Velím ubližuje spolužák. Nenapadl spolužáka ze zádu. Ze zádu. Jo a pak Petr Hubáček. Moje babička s Veronikou. Pak Petr Hubáček říkal. Ale já Stop, nemám Niko, Karla rád. Je tu babička. Počkej, a paní učitelka říká, a koho mám chlapetínku? Já jsem tady. Tak, babička byla tady. Smrteň! Ne, už jdem dělat challenge, už ho Ne, já už mám. Ne, kde jsou ty kolíčky? Já je mám na sobě. Počkej, tady. Já si mi dala na zem. Já ti budu podávat. Ty bobo. Takže. To bude bod. Já jsem si vzal ty nejbolestivější. To volí. Jsem se zvolal jak idiot. Ještě jedna do komentáře. Au, au, au. Měl huslin. A asi ne. Sněček je na huslin, to není trik. A landík. Na kola. Co chci želat týka? Ha, ty. Koukaj, ty rty. Už to jde. Hrozný. Ne, já sníku to jak volí. Aj. Aj, aj, aj. Au. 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 Co to dáme na uši? Tak. Já to šetřím. Au, to válí. A jinak už nemůžu. Ocho, Končím, jo, chodčitej. Tyhle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A to bolí, ty. Já končím. Ale nesej se. Kostě. Ty, já se tam hlubíš. Na to já směju. Ty,
Ty anděla. Jak to mluvíš? Oj. Slinta! Matěj, slinta! Co děláš? Jinak jsem se dal sel. To... Ty idiote! A já jsem se hodně nadal. Ty mi vypadáš jako prasátko. Počkej, tady byla rychlá. Máme, máme, máme! Lejte ho. Takže. Takový hana. Počkej, jste taky dám. To už nechutí. Počkej, jste jenom na ten nos. Jedno. Jo. Au, au, au! Au, to tlačí. A stačí to takhle, že jo? Ja, oh, to bolí. Kolik jsi jich měl? 7. 9. Tak, už by to stačilo, ne? Trest máš. Jaký? Dej si alkohol. Kecám. V životě. Že jo. Piju. Tady je plavky, co mi pará. Něco pivo. Tak. Takže pivo. Ne. Ne, alkohol jsem řekl, že ne. Stroužek cibule. Tak přines. Ne, to ne! Jo. Takže cibule ne! Stroužek cibule ne! Jo! Ne! Jo! Ne! To dá. Matěj by žil po cibuli. Nechtěl bych. Ale musí mi to trest. Teda alkohol, Matěj. Co je? Tři. Tři? Ty vole. Oh. A máme tu další hosta. Který se jenom jde kouknout, jak se žere touhle cibuli. Najednou. Najednou, na co zapomeň. Musíš. No najednou, narvi to do té huby, až se posed. Marke! Já to pak ukážu. Já ti to pak lidi ukážu. Ale když to až dopusím, to je moje. Ty pí. Rozkousej to a polky. Jaký to je? Pálevý jak svině. Začali paprička. To dej do koše. Tak ty... Dej to do toho koše. Vrať, dej to do toho koše. Teď si ukážu já. On neumí trest. Tak se udělá někdy jindy. A bude to mít dvakrát horší. Příště videa. Mluvím po tom, jak jsme dělali to první video. Takže počkat. Ty jsi jo bůrem. No jo. A jaké, když jsme dělali challenge. Když ještě já taky. Tam to video ještě nevím. Já už je to! Aha. Čau, jak si máte. To, tak to... Tento kluk to sežer. Matěj kafn. No jasně, jak jinak. Matěj kafn. Ty. Čo je? Je to dobrý? To už dá do huby. To je idiot! Je fakt dobrý, Matěj. Jo, a moc vytěk, tak já. Jak on cítal? Uká oči. Já lásku ti se žít. Malinko, Matýsko, ty jen brečíš. Dma tak sečka. Tak už jsi sečak. Co? Stewarde. OK, my se sám pro toto video rozloučíme. Pokud se vám video líbilo, dejte like. A když pokud ne, tak dislike. A pokud ještě neodebíráte tohoto muže, Matěj Kafina, tak samozřejmě dejte odebírat.
OK, my se s váma loučíme. A čau, čau, čau.